titulem akademický sochař, je to titul poněkud starší, dneska se hovoří o magistrech a o bakalářích. Takže jsem tak trošku stará škola, dělám keramiku, jakkoliv jsem vystudoval sochařství. Keramika je jeden z nejkrásnějších materiálů, co znám. Pro mě stále takovým vodítkem, nebo vodítkem takovým ideálem antika, která vlastně sochařskou praxi teles nám učil kánon lidské figury, který prostě neměný, používá se dodnes. A čím jsem starší, tak se víc vracím k těm kořenům, kterých si nesmírně vážím, a pochopil jsem i po těch letech, vlastně můj pan profesor Podmol se k té antice obracel a její témata, posléze biblická témata, sděloval svým vlastním keramickým jazykem a je to krásný dodnes. No, jsem tak si střihnul nějakou hlavu, nějakou opravdu sochařskou věc, mám namířenou i do figur, je tam trošku stylizace, je tam... Chtěl bych, aby tam byla ta sochařina a zároveň keramika, jak co do barevnosti, co do povrchu, co do využití toho materiálu, jako když má hlubší strukturu, tak prostě někde se to zvýrazní, někde se to uhladí. To je asi všechno.